Jistě víte, že v Bradavickém hradu se nepohybují jen studenti a profesoři. V jeho útrobách se volně vznáší několik duchů a třeba v kuchyni pobíhá spousta domácích skřítků, kteří připravují jídlo pro všechny obyvatele hradu a zároveň se starají, aby v Bradavicích bylo čisto a uklizeno. Mimo to v hradu jistou dobu pobýval i kentaur Firenc, občas bylo zapotřebí bezpečnostních trolů a několik staletí si ve sklepení klidně klimbal bazilišek. Výčet zde jistě nekončí, začíná zde ale vyprávění o jednom z původních obyvatel školy, Protivovi. Kde se tento škodolibý mužíček vzal a co je vlastně zač? To si povíme v dnešní Potrově hodince. Když nad tím tak přemýšlím, nejsem si jistý, zda se vůbec ve filmovém zpracování objevila zmínka o této postavě. V knižní verzi se ale objevil úplně v každém ze 7 dílů a to není pro většinu postav vůbec obvyklé. Protiva je strašidlo, nikoli v duch, což mu dává mnoho schopností a vlastností, o kterých si duchové mohou nechat jen zdát. V originále je pak nazván jako poltergeist, což je pojem, který určitě spousta z vás zná. Ve zkratce jde o paranormální jev, který způsobuje, že obyvatel domu či jiného místa má pocit, že se předměty pohybují nebo se rozbíjí bez zjevné příčiny. Na rozdíl od tohoto jevu je ale protiva hmotný, ovšem zachovává si i schopnost neviditelnice. Stejně tak může předměty nosit a pak je v ideálním případě i házet na studenty, což duchové rozhodně nemohou. Na rozdíl od nich ve své viditelné podobě není průsvitný, naopak hraje všemi barvami. Tomu ale zase nijak nebrání v procházení s dmy a objekty. Jedinou slabinou, kterou na rozdíl on od duchu má, je, že na něj mohou být sesnána zaklínadla. Například když byl Harry ve 3. ročníku, tak na něj profesor Lupin vyslal žvíkačku, kterou protiva zalepil klíčovou dírku. Protiva se ale kouzel nějak zvlášť neobává a na účet druhých se baví denodenně. Jediný, z koho má skutečný respekt, je duch z Myozelu Krvavý baron. Obvykle ale uposlechne i profesory, když ho pošlou z místnosti pryč. Předtím ale obvykle stačí ještě udělat nějakou nepravost. Protiva se ve škole čar a kouzel v Bradavicích objevil už v době jejího založení. A to doslova. Od nikud nepřiletěl, dalo by se říci, že se prostě zhmotnil. Nejspíše je produktem všech kouzelných rozčáren, které v sobě stělesňuje a pak je dovádí k dokonalosti. Jeho největším posláním je pít krev bradavickým školníkům, což několik z nich v minulosti donutilo opustit toto pracovní místo. Je naprosto běžné, že převrátí skříně v knihovně, rozlije lektvary ve sklepení nebo si zaleze do brnění a děsí studenty, kteří procházejí chodbou. A je právě na školníkovi, aby tyto záležitosti řešil. Asi není překvapení, že se o vyhnání Protivy z hradu snažilo mnoho zaměstnanců školy. Stejně jako teď o to žádá i Argus Filch. Do žádných skutečných akcí se ale nepouští. Jeden pokus o vyhnání strašidla v roce 1876 skončil totiž opravdovým fiaskem. A paradoxně Protivovi spíše pomohl. Tehdejší školník, Rancorus Carp, sestrojil zařízení, které mělo bradavické strašidlo polapit. Nastražil kouzly zabezpečený poklop, který měl na Protivu spadnout, a opatřil oblast velkou spoustou zbraní. Past se ovšem minula účinkem a Protiva z ní bez problémů unikl se zbraňovým arzenálem. Ten čítal několik šavlí, samostřílů, mušket a jedno menší dělo. Hrad byl okamžitě evakuován a 3 dny si v něm Protiva sám vesele ničil, co ho napadlo. Tuto situaci pak musela vyřešit ředitelka Eupraxie Moulová. Ta byla donucena přijat některé z Protivových požadavků a podepsat s ním písemnou smlouvu, která to stvrzovala. Vydobil si například právo zaplavat si jednou týdně v pánských záchodcích v přízemí, nebo přednostní právo na tvrdý chléb z kuchyně, aby si doplnil munici házenou na studenty. Vyžádal si i na zakázku vytvořený klobouk, který dodnes nosí na hlavě. Tato událost školníka Karpa poznamenala natolik, že ze školy odešel. Od té doby se o žádnou takovou akci nikdo nepokusil. Co se týče protivových lumpáren v době, kdy v hradu pobývala známá trojice hlavních hrdinů, vypíchnul bych především dobu jejich 5. ročníku. V tu dobu se snažila nastolit svou hrůzovládu Dolores Umbridgeová. V tom jí ale Protiva dost značně bránil, především po útěku Weasleyových dvojčat. Ti se jako možná jediní studenti dočkali toho, že Protiva naprosto dokonale uposlechl jejich žádost. Dát Umbridgeové co proto. Dokonce dvojčatům při jejich odletu zasalutoval. Následně začal ničit vybavení hradu jako nikdy předtím. Ve velké síni rozházal stovky tarantulí, zavřel paní Norrisovou do brnění a to rozhodně nebylo všechno. V tu dobu se dokonce v uvozovkách spojil i s profesorkou McGonagallovou. Ta mu poradila, že lustr, který chtěl schodit na profesorku Umbridgeovou, odšroubovává na druhou stranu, než by měl. A při jejím neslavném odchodu z Bradavic mu zapůjčila i svou hůl, o kterou se opírala, aby mohl pořádně vyprovodit tuto milou dámu z pozice ředitelky školy.
Tohle to byl ve zkratce příběh tohoto známého bradavického strašidla. Pokud si chcete přečíst veškeré detaily, můžete mrknout do zdrojů v popisku. Pokud byste měli nějaký nápad nebo respektive postavu, o které byste chtěli vidět takovéto video, rozhodně mi to můžete napsat dolů do komentáře. Já doufám, že jste si dnešní díl Potrovy hodinky užili a pokud ano, moc by mě potěšilo, kdybyste dali like a odběr tomuto kanálu. Nezapomeňte samozřejmě dát i zvoneček, aby vám přišlo upozornění, když vydám nějaké video. A pokud máte zájem, můžete tento kanál podpořit i skrze tlačítko Připojit se. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u další Potrovy hodinky, Magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.